Vypadá tak. Počkej. Tak to z nebe. Hele, jsem tu já. Ahoj. Zrovna když přijdem, tak oni odejdou. Teď jo? Počkej. Vypadá. Pojďte k nám. Pojď blíž. Nebo chodíme tak. Самый задорных после ламжу. Protože jsou úplně tady. Позевал, Dále asi. A ten černý. Puma. Nebo černý partner. Černý partner. Ale jsem tu. Mám jenom ty. Nezoufaj, hlavně však už to jezdí. Pojď sem. Sakra. Holubíky jsou. Černý. Boží. Tady nebyl předtím. A dřív vůbec bylo málo. Tady bylo